Našli jsme, co jsme hledali. Ale kopem. 30. října 1922 se tady v Supých skalách na Běžeštejnu přímo tady. Přímo tady. Ukážu vám pomník. Zřítilo letadlo. Jedna z prvních nehod. Jedna z prvních nehod, která se vlastně u nás na našem území stala. Ale když nebude, jak to mám říct, když nebude 10 000 lajků, tak sem přijdem, naběhnem sem se Spiritboxem. To dá duchy. A protože koukejte lidi, my máme jako tu věc, takovou tu, jako my máme PlayStation, nebo ta Xbox, a na tom je takový jako to, a když tam zapnete takový mod, tak to je jako fialový to světlo na tom, a jakože když uvidíte, na tělo to dělá tečky. Takový, a jako když uděláš takhle rukou, tak ono to zvedne jako ty tečky rukou. Takže a když budeme hledat duchy, jak to právě, že i ty duchy bude jakhle ukazovat, jakože třeba budou sedět, tak jak budou tady sedět a budou to jenom ty tečky. Jo, tak to bylo první havárie se smrtelnými následky na našem území. My to propojíme s mobilem a budeme se koukat přes tu. Ale musíte dát hodně lajků, jinak nebudu obětovávat svůj